Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Maryho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho, v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka, příliš mnoho dobra. 16. Závěrečná část Ideál příležitosti Miliardy na rovnou příležitost ani cent na rovný výsledek. Takový slogan by se měl napsat na prapor věci, k níž směřují moje návrhy, ať už je jí cokoliv. Jejich společným námětem je umožnit člověku dostat se tak daleko, jak daleko se lze dostat vlastní zásluhou, což není v americkém myšlení nový ideál. Tento ideál jako takový nikdy nezanikl. V zapomnění však upadlo poznání, že existují praktické zásluhy. Někteří lidé jsou lepší než jiní. Zaslouží si větší díl z odměn, jež nabízí společnost, přičemž peníze představují pouze jejich jednu malou část. Hlavní funkcí sociální politiky je zajistit, aby měli možnost tyto odměny sklízet. Vláda nemůže rozpoznat zasloužilé, ale může chránit společnost, která zasloužilé rozpozná sama. Navrhuji zde vlastně jakousi triáž, předběžné rozstřídění prostřednictvím vlastního výběru. U triáže, k níž dochází po bitvě, činí rozhodnutí lékař. Tomuto člověku se budeme věnovat hned, ten počká, tam tomu ulevit, než zemře. Při naší sociální triáži je rozhodnutí ponecháno na pacientovi. Pacient má vždy právo říct, mohu dělat X a dostat šanci se o to pokusit a společnost má vždycky právo po něm požadovat, aby dostal svého závazku. Pacient má vždycky právo neuspět a společnost má vždycky právo nechat to na něm. V tomto přístupu nejde o nedostatek soucitu, nýbež o presumpci úcty. Lidé, všichni lidé, černí i bílí, bohatí i chudí, nemusí být stejně odpovědní za to, co se jim přihodilo v minulosti, Všichni jsou ale odpovědní za to, co udělají příště. A stejně jako je tomu v našem idealizovaném vzdělávacím systému, kde se student může vrátit do kurzu po třetí, po čtvrté i po páté. I v naší idealizované společnosti může člověk opakovaně neuspět a vždy mít právo na novou šanci, znovu se pokusit o něco snažšího, zkusit něco jiného. Volby jsou vždy otevřené. Příležitostí je bezpočet. Po neúspěchu nenásleduje trest pouze naprostá absence odměn. Společnost, přesněji řečeno naše idealizovaná společnost, by se měla soustředit na zajištění toho, aby byl odměněn úspěch. Lidí, kteří by mohli být odměněni, není nedostatek. Podívejte se do jakékoliv školy ve vnitřním městě a najdete tam velmi nadané studenty. Jímž pravidla, která jsme zavedli ve jménu spravedlnosti, zabraňují poznat, jak jsou dobří. Zajděte do kterékoliv chudinské komunity a najdete tam lidi neobyčejné obrazotvornosti a vytrvalosti, energické a hrdé, bolestně se přizpůsobující cizímu světu, který jsme vytvořili ve jménu šlechetnosti. Historie úspěchu minulých generací chudých naší země čeká na opakování. Ani institucí, které budou poskytovat odměny, není nedostatek. Na našich školách vědí, jak vzdělávat studenty, kteří se chtějí vzdělávat. V našem průmyslu vědí, kde nacházet tvořivé lidi a jak je odměňovat. Naše policie ví, jak chránit lidi, kteří jsou ochotni se podílet na své ochraně. V našem systému spravedlnosti vědí, jak chránit práva lidí, kteří znají svá práva v našich dobročinných institucích vědí, jak zvýšit efektivnost snah lidí, kteří se snaží sami si pomoci. Americká společnost zkrátka a dobře umí posilovat investice člověka do sebe sama. U bohatých a u střední třídy se na kvalitě fungování těchto mechanismů posud v podstatě nic nezměnilo a těšíme se jejich přínosu. To též nelze říct o chudých. Americká vláda nebyla poslední dobou ve své sociální politice a ve snahách o režii jejich rozhodnutí investovat úspěšná a bez díky trestala ty, kteří by k takovému rozhodnutí dospěli sami. Nastal čas přestat jim překážet. Únik před skutečností Oddávat se spekulacím o řešeních je sice zábavné, ale spekulace pouze spekulací. Kongres podporu příjmu pro lidi v produktivním věku samozřejmě nezruší. Stávajícímu systému veřejného školství nehrozí, že bude nahrazen systémem poukázkovým. Federální vláda neopustí uzákoněnou rasovou diskriminaci, když se v ní spatřuje pomoc vyjedencům. Obecněji si lze v blízké budoucnosti těžko představit nějakou významnější reformu sociální politiky. Uvažuje-li někdo například o zrušení podpory příjmu, musí mít na paměti, že právě náš systém se tváří v tvář krachu sociálního pojištění počátkem 80. let dostal do záchvatu úzkosti z možnosti šestiměsíčního odkladu zvýšení v důsledku nárůstu životních nákladů. Ale s opatrností systému jako takovou si starosti dělat nemusíme. Reformy by se měly provádět opatrně a pomalu a často by k nim nemělo dojít vůbec. Starosti by měly spíše vyvolávat příznačný únik před skutečností, který se pevně spojil s úvahami o sociální politice. Zdá se, že ti, kdo tvoří sociální zákony, spravují sociální politiku a píší o ní. Jsou ochotni tolerovat jakýkoliv nárůst ve skutečném utrpení, jen když je systém nedovoluje formálně. Podle této dnešní logiky je lepší pokusíme-li se postarat o 100 problému a situaci zhoršíme, než abychom vyřešili 75 problému způsobem, který se nepokouší dělat něco se zbytkem. Únik před skutečností je přirozenou lidskou reakcí. Většina z nás chce pomáhat. Myšlenka na zanedbané děti a na slamy zamořené potkany v nás vyvolává špatné pocity a rádi zaplatíme za představu, že jsou zde lidé, kteří se o takové věci starají a umějí postarat. Jestliže počty zanedbaných dětí a počet potkanů stoupají místo, aby klesaly, je pochopitelné, že se spíše zaměříme na to, Kolik vkládáme do snah o jejich snížení, než na to, jaký to má výsledek? Daňovými šeky, které vypisujeme, si za relativně málo peněz a bez vynaložení námahy kupujeme čisté svědomí. Čím víc platíme, tím jistější si můžeme být, že jsme splnili svou povinnost, a podstatné je, že takový pocit máme bez ohledu na to, čeho jsme tím dosáhli. Řešení, které by znamenalo, že bychom platili méně a uznali, že někteří lidé zůstanou bez pomoci, je nepřijatelné. Do této míry není překážkou radikální reformy sociální politiky bolest, kterou by reforma způsobila těm, kteří představují zamýšlenou cílovou skupinu dnešního systému, nejbrž bolest, kterou by způsobila dárcům. Skutečný spor o směr sociální politiky neprobíhá mezi lidmi, kteří chtějí krátit rozpočty a těmi, kteří chtějí pomáhat. Až reformy konečně nastanou, nebude to proto, že zvítězili skrblíci, ale proto, že štědří a přející lidé si přestali lhát do vlastní kapsy. Dodatek data Přirozeně bychom očekávali, že díky rostoucí oblibě časových řad v sociálně vědních analýzách najdeme také přehledy dlouhodobých časových řad údajů o ukazatelích rozebíraných v textu. Takové přehledy jsou však vzácností. Mezi nimi i Statistical Abstract of the United States – Většinou nepřináší každoroční údaje nebo údaje, které by pokrývaly více než posledních pět nebo deset let. Některé z nejlepších zdrojů dat, například statistický dodatek ke zprávě prezidenta o zaměstnání a školení, jsou poměrně neznámými vládními materiály, které v řadě knihoven ani nenajdeme. U některých ukazatelů je jedním z mála míst, kde je možno rekonstruovat kompletní údaje za 20 nebo 30 minulých let Washington DC. Téměř až unikátní úplný archiv svých publikací opatruje předsednictvo sčítání lidu a také knihovny různých vládních úřadoven. Proto tento dodatek obsahuje údaje. Na jejich základě byly sestaveny diagramy a tabulky v našem textu a také úplné soubory dat pro trendy, které jsme v textu pouze nastínili. Jedná se o základní proměné, které lze použít v široké řadě výzkumů. Doufám, že dodatek ušetří čas lidem, kteří se takovými výzkumy zabývají. Dodatek jsem do své knihy zařadil ještě z jiného důvodu a to proto, Abych k podobnému počínání povzbudil i jiné autory. U statistických výčtů není, většinou, problémem to, že by lidé statistikami klamali, ale že na jednotlivé soubory dat existuje více pohledů a čtenář se nemůže rozhodnout, zda je daná analýza správná. Burcující příklad představují články, ve kterých se podrobně interpretují regresní koeficienty a kanonické korelace, aniž by se dostatečně objasnily střední hodnoty, směrodatné odchylky, intervaly spolehlivosti, rozsah výběrů a další důležité charakteristiky, na jejich základě by mohl čtář posoudit, zda autor vyvozuje smysluplné závěry. Potřeba doplňkových údajů je však stejně velká, i u jednoduchých statistik toho typu, který využíváme v této knize. Spory se mohou táhnout do nekonečna. Jeden člověk bude například zdůrazňovat proporční změny a druhý změny absolutní, přičemž dospějí k zdánlivě protikladným závěrům a čtenář se bude ptát, za čísla skutečně znamenají něco jiného než to, co zastánce toho či onoho chce. Zahrneme-li do knihy také údaje, z nich jsme čerpali, bude mít čtenář při nejmenším možnost udělat si jasno o povaze rozdílu v používání čísel. Vyjít ze stejných údajů a nakonec, jak doufáme, dospět ke zhodné interpretaci dat. Sociální vědci si musí své analýzy navzájem více zpřístupnit a tento dodatek, jak věřím, tomuto cíli přispívá. Několik poznámek ke zvolenému postupu. Ve všech případech šlo o to vypracovat kompletní všechny roky postihující soubor údajů pro období 1950 až 1980. Pro řadu specifikací podle běložské a neběložské příslušnosti však začaly být údaje k dispozici až v roce 1954, kdy byl průzkum CPS doplněn o zjišťování rasové příslušnosti respondentů. U některých z těchto proměných se mi podařilo dopracovat se až k údaji z roku 1950, vyjadřujícímu nominálně tutéž proměnou, která však byla vypočítána z údajů deceniálního sčítání obyvatel. Tyto údaje jsem do statistik nezahrnul, protože mezi procedurami používanými v deceniálním sčítání obyvatel a v CPS jsou zásadní rozdíly. V jiných případech, zejména o údajů o natalitě, sice existovala konzistentní databáze, nicméně zveřejněné údaje vždy nezahrnovaly proměnou, s níž jsem pracoval. Tam, kde to data umožnila, jsem si potřebný údaj rekonstruoval. Takové případy upřesňují v poznámkách. Údaje o populaci použité k výpočtu statistik per capita, procedurálních a na tisíc osob se opírají o civilní, v USA trvale bydlící obyvatelstvo, které není ve výkonu trestu odnětí svobody nebo v dlouhodobé ústavní péči. Čtenáři, kteří potřebují specifikace podle rasové příslušnosti a věku, odkazuji na aktuální zprávy o populaci řada P 25 číslo 310 pro období 1950 až 60, číslo 519 1960 až 73, číslo 721 1970 až 75 a číslo 870 1976 až 79 Washington DC předsednictvo sčítání lidu. V důsledku finančních omezení, jakož i omezení přístupu k některým údajům, jsem byl obecně nucen pracovat jen s publikovanými údaji. Jednou výjimkou jsou speciální počítačové sjetiny pro údaje UCR z období 1974 až 1980, které mi umožnili doplnit konzistentní křivku vývoje pro údaje o zatčeních, jak je uvedeno v poznámce 1 ke kapitole 8? Upozorňuji, že údaje pro řadu skupin obyvatelstva, které nejsou výslovně zahrnuty v následujících tabulkách, lze získat zpracováním informací jak o procentech, tak o hrubých číslech. To platí zejména o údajích o chudobě a chování na trhu práce. Nesrovnalosti někdy přetrvávají. Například údaje o celkové populaci které je možno interpretovat z údajů o chudobě a pracovní síle, nebudou přesně souhlasit s údají v tabulce obyvatelstva, i když by, soudě podle definic v pramenech, měly být stejné s výjimkou chyby v zaokrouhlování. Do políček, ve kterých chybí údaje píšu ND, není k dispozici. V takových případech se mi navzdory pátrání a šetření nepodařilo získat buď potřebné číslo, nebo jméno zdroje, ve kterém se chybějící údaje dají najít. Činím tak, přestože jsem si s předběžnými rozpaky vědom, že někde existují odkazy, které se mi budou zdát, až o nich uslyším, zcela samozřejmé. Značka CH Údaje chybí se týká několika let rozpočtových údajů, které úporně vzdorovali mým pokusům je získat. I když i tato čísla nepochybně někde existují. Zde si dovolím, co by autor tohoto cyklu do textu Charlesa Mariho vstoupit. Od stránky 225 následuje 28 stran tabulek, dále 30 stránek poznámek k předcházejícímu textu. Sedm stran seznamu důležitých institucí, zákonů, programů a některých souvisejících pojmů, které se vyskytují v knize, a poté následuje dvanáct stran bibliografie. Nedovedu si představit, jak převést ve čtenou formu takové množství dat, která by se ve čtené podobě stala naprosto nestravitelná přičemž mají cenu jen pro ty, kteří budou danou problematiku studovat a zabývat se jí do Takovým mohu pouze doporučit knihu si obstarat, což bude poněkud obtížné, neb náklad je dávno rozebrán a v antikvariátech se tato kniha nevyskytuje. Ale internet je studnice informací. A nyní budeme pokračovat a přiblížíme se ke konci této práce. Doslov k českému vydání Kniha Charlesa Mariho, v originále nazvaná Losing Ground, se stala v roce 1984, kdy ve Spojených státech vyšla fenoménem amerického sociálně vědního výzkumu. V následujících deseti letech, než se dočkala výročního druhého vydání, z něhož byl pořízen tento český překlad, se její autor možná paradoxně, podle svého vlastního vyjádření nečekaně, stal výraznou postavou americké sociální politiky. Díky této knize se mu podařilo ovlivnit myšlení o sociální problematice a praktický přístup k ní jako snad nikomu jinému z jeho generace. Je dokonce možné, že toho dosáhl větší měrou než takový široce uznávaní znalci a analytici této oblasti národního života z předchozí generace jakými jsou Daniel Moynihan a Nathan Glazer. Mary však ani zdaleka nedosáhl všeobecného uznání spíše naopak. Je autorem vysoce kontroverzním, jeho knihy vyvolávají bouřlivé a silně protikladné reakce, je předmětem ideologických útoků a profesionální kritiky stejně jako vysokého obdivu. V některých odborných i veřejných kruzích zabývajících se sociálními problémy se o něm hovoří s despektem až nenávistí, nebo se o něm raději nemluví vůbec. Proč by měl sociální vědec, který pracuje s průhlednou analytickou metodologií a s výzkumnými dary, jejichž objektivita je přímo pochybnost, sklízet bouři nevole, vyvolávat rozpaky, budit odpor, případně provokovat mlčení? Má to mnoho společného s interpretací fakt, která jsou již dlouhou dobu veřejnosti více méně známa, nebo alespoň vnímána jako negativní, a o jejich příčinu se vede dlouhý spor. Pokusme se alespoň zběžně poukázat na některé souvislosti tohoto sporu. Zhruba až do konce druhé světové války byly spojené státy zemí, která sice vyznávala technologický pokrok, ale společensky se chovala víceméně konzervativně. Většina obyvatel do té doby stále ještě žila na venkově a v malých nebo středních městech. Tam se uplatňovala relativně silná společenská kontrola lidí, kteří se vzájemně blízce znali a kteří od sebe navzájem očekávali, že se v rámci individuálního soupeření postarají o sebe i o své širší rodiny přičemž ti z nich, kteří budou schopnější, pracovitější, nápaditější nebo šťastnější, dosáhnou přirozeně lepších výsledků. Filozofii tohoto takzvaného amerického snu podkládala živá zkušenost neustálého zlepšování vlastního postavení, narůstání osobního a rodinného bohatství a tím i bohatnutí celé společnosti, přičemž příležitost k tomuto osobnímu i obecnému materiálnímu pokroku se otevírala teoreticky za to všem, zejména imigrantům. Amerika je zemí přistěhovalců a právě těm se nabízí, že za přizpůsobení se americkému souboru hodnost, to jest pracovitost, snaha se neustále zdokonalovat, čestnost, racionalita, víra v pokrok, loajalita – Soutěživost, osobní odpovědnost, vezmeme-li v úvahu ty nejdůležitější, se dostaví odměna v podobě postavení odpovídajícího osobním schopnostem a píly. Člověk tak dosáhne spokojenosti nebo pocitu štěstí. Nemělo by přitom záležet na tom, odkud se člověk přistěhoval. Dokonce měl břemeno svého původu nechat za sebou a výměnou za určité přizpůsobení se převládajícímu standardu se mu dostalo přijetí mezi ostatní. Tato praktická vize nebyla ovšem bez trhlin. Jednu z nich představovala zkušenost z velké hospodářské krize 30. let, z níž si miliony Američanů odnesly nepříjemný zážitek. Že osobní schopnosti, píle a snažení sami o sobě nemusí přinést splnění amerického snu. A z této zkušenosti se zrodil systém celoamerického sociálního zabezpečení. Bylo to o generaci později, než se tak stalo v nejvyspělejších evropských státech, a byl to méně štědrý systém. Druhou vadou na kráse myšlenky rovné příležitosti pro všechny Američany bylo to, že nebyla příliš reálná pro většinu černožského obyvatelstva, zhruba desetinu americké společnosti. Pracovní, studijní a společenské příležitosti, které se nabízely čerstvým bílým emigrantům, nebyly plně k dispozici černým američanům, kteří v zemi žili pět generací a déle. Z této zkušenosti vzniklo na počátku 60. let hnutí za lidská práva, a v jeho důsledku obrovský komplex zákonodárství tzv. velké společnosti, kterým se Spojené státy v oblasti sociálního zabezpečení přiblížily evropským zemím a v některých ohledech je i částečně předstihly. Jen velmi stručně a povrchně si připomeňme, že až do 30. let bylo zabezpečení tzv. sociálně slabých věcí jejich rodin tedy osob v pracovním věku, které pečovaly o své nezletilé, staré a nemocné, přičemž se mohly pojišťovat proti nemocím, úmrtím, úrazům a nezaměstnanosti u svých odborových nebo profesních organizací, případně u veřejných programů některých států. Osobám, které pečující příbuzné neměly, napomáhala v první instanci jejich obce a dále různé dobročinné organizace. Federální vláda vstupuje na pole sociálního zabezpečení právě až v polovině 30. let. Ještě ve 30. letech platilo tradiční rozlišování na tzv. vortipůr, zasloužilé, chudé, to jest vdovy a syrotky, duševně a tělesně nemocné, jakož i staré osoby, na tzv. U nezasloužilé chudé, jako například tuláky, alkoholiky, neprovdané matky a osoby vyhýbající se práci. Velká hospodářská krize toto poměrně jasné dělení poněkud setřela, ale neotřásla jim. V generaci dnešních důchodců lze dodnes najít nemalý podíl těch, kterým byly zákony sociálního zabezpečení prezidenta Franklina Delano Roosevelta proti mysli, protože se jejich prostřednictvím ničilo to, co chápali jako zdravý kořínek americké společnosti, to jest ochotu a schopnost zabezpečit sebe sama i svou vlastní rodinu. Vítězství ve druhé světové válce a následný ekonomický rozmach americké společnosti dali lidem částečně zapomenout na útrapy hospodářské krize a starý systém hodnot se víceméně upevnil. Do obecného společenského povědomí však zážitek tohoto vítězství a tohoto prudkého vzestupu vnesl víru v řešitelnosti jakýchkoliv problémů současně s tím, jak se podstata americké společnosti začala dosti měnit. Druhá světová válka sebou přinesla příval černých obyvatel ze zemědělského jihu do průmyslových měst severu, kde se nabízely pracovní příležitosti uvolněné mladými branci kteří odešli na fronty. Obdobně došlo k prudkému zvýšení zaměstnanosti žen. Vojákům, kteří se vrátili z front, se nabízely bezprecedentní možnosti studia, pracovní příležitosti, půjčky na rodinné domky a tak dále. Černé obyvatelstvo z jihu pokračovalo v migraci na sever, i když tam v poválečné konjunktuře naráželo na tuhou konkurenci, a často i na pracovní diskriminaci. Společnost se začala rychle urbanizovat a někdejší společenská kontrola oslabovat. Velká města dále rostla, jejich úspěšnější obyvatelstvo se začalo stěhovat do nově budovaných sídlišť rodinných domků na předměstích a zanechávalo za sebou upadající bytový fond, do něhož se stěhovali kromě tradičně takto začínajících imigrantů, hlavně černoši z jihu. Těžiště ekonomické činnosti se přenášelo ze zemědělství a primární výroby do specializované výroby a služeb. I když požadavky na pracovní kvalifikaci rostly, možnosti vzdělání se rozšiřovaly a ekonomický úspěch z konce 40. a 50. let dával naději na široké uskutečňování amerického snu i mezi černošským obyvatelstvem. Tento úspěch se však navzdory úspěšnému hnutí za práva menšin neudál v očekávané míře. Charles Murray se pokusil podat vysvětlení toho, proč zejména černošská menšina ztratila pod nohama půdu k tomuto očekávanému nástupu. Jeho kniha, i když je vedena úzkostlivou snahou o univerzálnost výkladu kauzálních souvislostí, stagnuje mezi chudými Američany obecně je totiž především knihou o relativním neúspěchu většiny černého obyvatelstva. Velmi nepřesně řečeno je to, že ti z nich, kteří jsou chudí, jsou prostě nezasloužilí chudí. Přesně řečeno jde o to, že interpretace sociálního chování chudých, na níž byla založena nově koncipovaná sociální politika velké společnosti, byla chybná, a proto sebou přinesla nechtěné důsledky v podobě zaostávání některých nebílých menšin za převážně bílou většinou. Tato interpretace Mariho moudrost elit má několik kořenů. Z velké části čerpala inspiraci v traumatu spoznané diskriminace Černochů, která na sebe liberálně smýšlející část bílé společnosti vzala v době bojů za občanská práva, a také v podobě určité kompenzace, kterou postupně uznala většina bílých obyvatel. Z části však také plyne z radikalizace zejména mladých lidí, k níž došlo v 60. letech v souvislosti s odporem vůči válce ve Větnamu. Vybočení společenského koncenzu doleva, které způsobila obrovská bublina tzv. baby bammers, nebývalé silné poválečné populační vlny, se pojilo s vůlí k upřímnému vynahrazení škod způsobených diskriminací černých spoluobčanů a ta v sobě měla mnoho z obecného svobodomyslného étosu americké společnosti a ze silné všeobecné víry v pokrok. Věřilo se prostě, že jakmile se černožské menšině otevřou příležitosti obdobné těm, které se otvíraly například imigrantům, nebude trvat dlouho, a budou na tom stejně jako ostatní většina, protože nebude důvodu, aby se chovali jinak než ostatní. Toto přesvědčení sdílili demokraté i republikáni, černoští vůcové hnutí za občanské svobody i jejich bílí podporovatelé. Od myšlenky k realizaci je však dlouhá cesta a jak Mary ukazuje, Počáteční étos tzv. rovnosti příležitostí z doby prezidenta Kennedyho se s postupující radikalizací levé části amerického politického spektra proměnil v požadavky tzv. rovnosti výsledků z dob pozdějších. To, že statistické údaje o míře zaměstnanosti, průměrných výdělcích, vybavení domácností, nákladech na žáky základních a středních škol, dosaženém vzdělání, nemocnosti a dožitém věku černožské populace byly i přes obrovské náklady vynaložené federální vládou a státními vládami i nadále relativně horší než údaje pro bílou populaci, byl důkazem toho, že většinová společnost toho pořád ještě nedělá dost a že náklady na vyrovnání těchto rozdílů je potřeba zvyšovat. Součástí tohoto procesu bylo postupné spochybňování tradičních představ o tom, co je v sociálním ohledu správné dělat a co je naopak nesprávné, respektive to, co bylo považováno za správné dříve, stigmatizace nezodpovědného způsobu života, bylo spochybněno a z, hlediska, z etického hlediska položeno na rovno tomu, co bylo předtím považováno za nesprávné, to je z tolerance tohoto života, případně bylo zapovězeno. Když Daniel Moynihan poukázal ve druhé polovině 60. let na postupující rozklad černožské rodiny souvisící s růstem počtu neprovdaných matech žijících s federální podpory, byl za to obviněn z rasismu. Tradiční pojetí osobní odpovědnosti za vlastní osud a osud závislých členů vlastní rodiny byl vlivnými vykladači sociální sféry přeformulován na problém takřka výlučně z odpovědnosti společenského systému. Pohlédneme-li například do seznamů povinné a doporučené četby na vysokých školách sociální práce a sociální politiky z 60. a 70. let, můžeme tam nalézt významné množství knih laděných marxisticky. Kromě Merim zmiňované velmi vlivné knihy Michaela Harringtona, například Ubohá země od France Fenona a Regulace chudých od France Spivenové a Richarda Clowarda. Radikální sociální práce zaměřená na změnu systému je v té době uznávaným proudem profesního učení. Vys například. Hledání a radikální profese od Davida Wagnera. Studentům sociální politiky se tehdy s oblibou zdůrazňovala nutnost pravověrného zanícení. Nejsi součástí řešení, jsi součástí problému. A tímto řešením se myslí revoluční projekt společenské rovnosti. Hnutí černých panterů, rozhněvaných mladých černých mužů z velkých měst, odmítá koncepci černožské asimilace předchozí generace bojovníků za rovná práva a namísto ní hlásá ideje uvědomělé odlišnosti a odporu. Ucelená rodina dvou biologických rodičů s dětmi se spolu s životním stylem bílého předměstského středního stavu stává předmětem útoků radikálně orientovaných zastánců alternativních způsobů života, jakožto neudržitelný a neatraktivní společenský model. Ve stejné době, kdy vrcholí úsilí o legislativní zajištění velké společnosti prezidenta Lindna Johnsona, se však také začíná rodit hnutí konzervativně laděných občanů, kterým vadí razantní nárůst moci federální vlády na úkor státních vlád a místní samozprávy, datující se od doby Kennedyho administrace. Součást jejich orientace je odpor vůči dalšímu rozšiřování welfare state zabezpečení státu, zejména pokud jde o růst welfare, sociální podpory, poskytované samostatným matkám. Tento program byl totiž původně jako pomoc rodinám s dětmi z předválečných dob míněn, jakožto dočasná pomoc vdovám s malými sirotky. Mnoha lidem se přestalo líbit, že se tento program ve své novodobé podobě, podpora rodin s nezaopatřenými dětmi, stal trvalým způsobem obživy nikdy neprovdaných matek, většinou černošek. Těmto lidem však nevadí jen to, že z jejich daní někdo žije, tak říkajíc zadarmo. Protestují proti tomu, že federální vláda podporuje to, co jim připadá jako výrazně amorální způsob života, v jehož rámci se otcové nehlásí k odpovědnosti za děti, které splodili, v němž práce jakožto zdroj osobní jistoty a důstojnosti neexistuje, v němž přibývá zločinnosti a co je hlavní – který se stále víc a více šíří a ohrožuje tak jejich vlastní způsob života. Tento názorový proud, který vyvstal mezi nábožensky orientovanými občany jižních a středozápadních států, takzvaném biblickém pásu, postupně v 70. a 80. letech sílí, stává se sekulárnějším a nakonec přispívá ke zvolení republikánských prezidentů. K omezování pravomocí federální vlády a také k demontáži velké společnosti. Významně však tomu napomohl jednak zážitek tzv. naftové krize z poloviny 70. let, který z amerického povědomí vymazal přesvědčení, že Spojené státy mají k dispozici prakticky neomezené množství prostředků k řešení svých problémů. Jednak to, že generace po válce narozených radikálů začíná stárnout a nabývat lidským během daných konzervativnějších orientací. Kivadlo amerického společenského sebeuvědomění se tedy začalo vracet z levé úvratě a v pohybu společenského náhledu na sociální politiku federální vlády se hrál významnou úlohu právě Charles Murray se svou knihou Losing Ground. Jak sám píše, odhodlal se k jejímu sepsání v době, kdy lidé, kteří přicházeli do denního styku s problematikou chudých v tzv. vnitřních městech, už tušili, pokud to ještě neuměli přesně pojmenovat, že pokus o řešení této problematiky v podobě předepsané architekty velké společnosti se sám stal problémem. Sociálním pracovníkům, zdravotnímu personálu, policistům a po nich také výzkumníkům a mezi nimi i Merimu, který se dlouho zabýval otázkou zločinnosti mladiství z menšinových get, svítá, že americká sociální politika ve své federální inkarnaci dosti selhala. Mary ukazuje, proč a jak se tak podle jeho sociálně vědního rozboru stalo. V jeho metodickém přístupu se uplatňují dva do té doby jen málo používané prvky. Jedním z nich je důsledná desegregace statistických údajů podle věkových kohort, které používá v prvních dvou částech knihy. Její pomocí Mary dokládá hodnotový posun u mladší černožské generace, která na nabídku tzv. pomocných sociálních programů zareagovala odklonem od tradiční životní dráhy, která začínala nástupem do pracovního procesu na nižších úrovních a pokračovala postupným propracováváním se výše v kombinaci se zakládáním rodiny v rámci manželského svazku. Mary tak může s přesností tří let stanovit, Kdy v americké sociální politice došlo ke kardinálnímu obratu k horšímu. Předtím se používala hlavně agregovaná data pro srovnávání černochů a bělochů v celku, která samozřejmě vycházela pro černou populaci nepříznivě a odtud se snadno odvozovala kritika nedostatečnosti systému. I když v nich jinak bylo možno vystopovat souřadu trendů k horšímu jemnější interpretace autorům analýz unikaly. Druhým inovačním prvkem Maryho přístupu jsou tzv. myšlenkové experimenty, uplatňované v třetí části knihy. Ukazuje na nich, jak určité pobídky zabudované do systému sociálních podpor vedly fiktivní mladý pár k tomu, že si zvolil zdánlivě perverzní východisko mít dítě a nepracovat, ze zcela racionálních důvodů. Bylo to pro něj výhodnější. Na tuto ekonomickou analýzu chování, která odmýšlela od hodnotových preferencí, rasového původu a dalších idiosynkratických charakteristik, nenašli Marieho kritici z řad intelektuální elity dodnes odpověď. Ale dlouhé řadě jeho laických čtenářů připadala naprosto trefná. Proto knihu kupovali a proto se z ní stala událost knižní sezóny. Neslíchaný nápad, aby se systém welfare prostě zrušil, který i Merimu připadal jako prakticky neuskutečnitelný, se najednou tím, že byl vysloven, stal možností, o které bylo lze uvažovat. Až do té doby totiž patřil mezi celou řadu jiných oficiálních tabu, o kterých se ve slušné společnosti nedalo mluvit. Jak zní jedno americké rčení, zbytek je historie. Když William Clinton pronášel na začátku roku 1992 svůj inaugurální projev u příležitosti nástupu do prezidentského úřadu, prohlásil, že jedním z úkolů jeho vlády bude zrušit program Welfare v té podobě, jak jej známe. Byl to pouze logický důsledek politiky názorového středu, kterou s jistým kolísáním od té doby zastává. Jediné politiky, kterou jsou američtí voliči ochotní v dané chvíli podporovat. Clinton ve svém prohlášení s jistým spožděním reagoval na již rozehranou politickou situaci, neboť po navrácení mnohých pravomocí z úrovně federální vlády na státní úroveň, k němuž došlo v předchozím desetiletí, dostali státní guvernéři možnost začít s programem sociálního zabezpečení experimentovat. V roce 1996 byl pak skutečně schválen federální zákon o reformě sociální podpory. Pro zatímní papírové výsledky jsou zajímavé. Za necelý rok poklesl počet pobírajících tuto podporu v některých státech až o třetinu. Zákon přitom předepisuje, že do roku 2000 se počet příjemců podpory musí snížit na polovinu. Radikální myšlenka Charlesa Murrayho z roku 1984 se tedy překvapivě prosazuje. V roce 1995, kdy byly předloženy první návrhy tohoto zákona Kongresu a kdy levicové kruhy, včetně prezidenta Clintna, varovali před tím, že bude mít za následek uvrhnutí milionů dětí do propasti chudoby, Mary pouze konstatoval, že rodiny se dvěma rodiči se musí v komunitách s nízkými příjmy znovu stát normou. Tento názor se ve vyhraněnějších politických kruzích stále ještě považuje za příliš vyzývavý. Mary však mezi tím ve svém přemýšlení dospíval dále. V roce 1988 publikoval útlejší filozoficky laděný traktát Titul, který v sobě skrývá jemnou slovní hříčku, která je nepřeložitelná, ale je v ní analýza jednoho z příslibů americké ústavy práva na hledání štěstí v souvislostech samozprávy. Kniha byla psána osobně, a protože Mary není profesí ani filozof, ani teoretik ústavního práva, ani odborník na teorii řízení vládních organizací, jejím osudem bylo tiché zapadnutí. Zcela jinak však tomu bylo s více než 800 stránkovým dílem, které napsal spolu s Richardem Hernsteinem ze snulým psychometrikem v roce 1994. Kniha se jmenuje Gaussova křivka – inteligence a třídní struktura v americkém životě. A podobně jako Lusing Ground vyvolala úžasnou bouři odporu – Zatímco Maryho první kniha se musela k proslulosti propracovávat několik měsíců, příkré odsudky této knihy byly okamžité. Zabývá se totiž jedním z dalších tabuizovaných témat americké společnosti rozdílu v profilech inteligence americké populace, jejich důsledků a hlavně tím, že v americké společnosti nyní dochází k prudké segregaci těch, kteří díky svým vysokým kognitivním schopnostem spolu vytvářejí a manipulují svět informací a jejich technologie a těch, kteří díky své nižší inteligenci zůstávají na pokraji informační revoluce a jsou odkázáni na manuální zaměstnání, případně přežívání bez práce. Kniha Losing Ground byla recenzentem oficiálního odborného měsíčníku Americké združení sociálních pracovníků, označena v roce 1984 za nebezpečnou, přičemž Mary mu připsala podvědomý předsudek vůči menšinám i vůči sociálnímu zabezpečení. Donašalala Federální ministrině zdravotnictví a sociálních věcí označila jeho návrh na zrušení systému welfare jako neamerický a téměř surrealistický. O knize Gaussova křivka se psalo jako o explozivním díle, to byla recenze v New York Times, vysokého ignorantského potenciálu, to byl deník Boston Globe, a jako o plameném traktátu, to byl úvodník v New York Times. Intelektuální týdeník The New York Republic věnoval její kritice celé jedno číslo. Sám Mary ji označuje za pornografii sociální vědy. Je patrné, že se ve své zasloužené roli hříšníka proti různým přikázaným cnostem správného politického myšlení cítí dobře. Český čtenář, odborný, stejně jako laický, Může v předpokládané knize najít celou řadu paralel k situaci doma a v jejich velkém množství jistě najde ty, kteří ho zaujmou. Pokud se mu Maryho pečlivá a snad až úzkostlivě detailní argumentace bude znát metodicky přehnaná, může to pokládat za svědectví toho, jak nesnadné je pokoušet se nahlodat paradigma sociální vědy. Které se stalo mnoha jejím provozovatelům tak těsným návykem, že jeho opuštění je pro ně bolestné. A v neposlední řadě nelze nevidět, že Mary svým přístupem vzdává poctu americkému sociálně vědnímu výzkumu, jehož nečekané možnosti sám jako jeho praktik stělesnil. Doslov napsal Ivo Řezníček. A tím končí čtení z knihy Charlesa Alana Mariho Losing Ground Příliš mnoho dobra v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava, který pro vás tento pořad připravil.